Vážení zemědělci a příznivci zemědělské techniky, já vám všem přeji krásný den a aby byl ještě krásnější, tak jsem se rozhodl vám dnes popsat tenhle univerzální kypřič Versatil z naší produkce. Takže Versatil, ale proč? Takhle to oddělíme a máme Verza a máme Till. Till všichni známe, to je z anglického slova tillage, zpracování půdy, a Verza je univerzální stroj, to znamená, my ten stroj skutečně i podle toho jména vidíme jako velmi univerzální nástroj toho zemědělce a já vám řeknu na ty dva hlavní důvody, proč. Ten první je příprava půdy. Ta mašinka umí krásně připravit půdu, hlavně v operacích bezorebných, takže tam, kde je na povrchu větší množství rostlinných zbytků, a s tím si perfektně poradí. A tím, že má 5 řad radlic, vepředu teda páskový smyk, tak krásně tu půdu jsme schopni připravit a předseťově jako poslední operaci použít. To je jedno použití a druhé použití příznačí tady s tím, kde dneska stojíme na čerstvém středišti ječmením, a to je podmítka. Takže ta mašina bude moc pěkně umět podmítat někde do 15 cm, absolutně precizně radličkově, velké množství radliček, velký rozestupy mezi radličkama, 5 řad radliček, krásně rovný dno, absolutně precizní radličková podmítka, kterou nedocílíte ničím jiným než radličkovým strojem od takovýmhle uspořádání. Takže proto Verza, univerzální Till, zpracování půdy, proto Versatil. Na co stroj používat už víme, ale jak je postavený, to si teďka řekneme. Takže přední páskový smyk, my mu říkáme crash bar, hydraulicky ovládaný z kabiny traktoru. Traktorista je schopen pružně reagovat na to, jak to na tom poli vypadá, takže pokud má ten půdní povrch absolutně rovný a jde nám jenom o to seťový lůžko, ten crash bar vyřadí z činnosti, ale pokud jsou na poli nerovnosti, on si to jednoduše hydraulicky z traktoru nastaví do pracovní polohy a ten crash bar velmi pěkně, jak ty hroudy drtí, tak samozřejmě dojde k tomu urovnání toho půdního povrchu. Takže to je ten první pracovní orgán na stroji. Pro podmítky zcela vyřazen z provozu není třeba. Lze ho použít částečně na rozvláčení z hluků slámy, pokud by na poli byly, takže i na to tu částečnou odůvodněnost na tom stroji má. Po crash baru tady radlice. Vidíte to vertikální jištění, tady v tom případě je jednopružinový, ta vypínací síla nastavená někde na 250 kg. Velké množství řad, je to teda konkrétně 5 řad, jedna ta řada až za transportní nápravou. My umíme ty radličky dávat různých variant, samozřejmě long life, samozřejmě jenom vlátko, samozřejmě široký šíp, samozřejmě úzký šíp, to je tady v tom provedení. Takže ta variabilita je vysoká v závislosti na vašich konkrétních půdních podmínkách. Už jsem řekl, 5 řad. Velká zajímavost za těma transportníma kolama, který teda slouží k tomu, aby jsme ten stroj dostali na pole, ale nejenom, je, jak vidíte, přesně na ose radlička, to samé je za tím druhým. Takže ten stroj můžeme používat i bez zadního pěchu. Prostě potom to transportní kolo dokážeme využít i pro nastavení pracovní hloubky a především k udržení té pracovní hloubky. Tu stopu si nakypříme a zadní válec, pokud by byl limitem práce, anebo na podzim nechceme válet, prostě používat nepotřebujeme. Takže po předním smyku jsou radlice a vysvětlil jsem vám i funkci transportních, ale zároveň udržovacích kol pro hloubku při práci bez válců. Tak v přední části jsou ještě také podpěrná kola. Ta dvojice těch podpěrných kol samozřejmě slouží k preciznímu vedení stroje, k zabránění bočních kivů a k preciznímu udržení hloubky především při předseťové přípravě. A ještě jsem měl zmínit u té integrace nápravy, že to není jenom proto, že můžeme použít stroj i bez zadního válce, ale ta je velmi chytrý provedení proto, že ta mašina má velmi dobrou reakci na to, co traktorista chce dokázat. Snadno to zlomíte na mostky, velmi hezky a krátce vytvoříte souratě. Prostě čím blíž to transportní náprava je u traktoru, tím líp se to tomu traktoristovi používá, takže ten stroj takto postaven je. No a poslední pracovní operací jsou pracovní pěchy a vlastně operace zpětného utužení a nadrobení těch hrud, které vznikají provozem stroje. Tady v tom případě tento stroj je vybaven jednořadým bearingem. Bearing je velmi univerzální a kvalitní válec, který používáme vlastně průřezem celého našeho portfolia, ať už na diskových podmítačích, radličkových podmítačích nebo i na tomhle univerzálním kypřiči. Běžněji a častěji se na těchto strojích vyskytují dvouřadé válce, a to ať už provedení U-ring, klasický jako U, anebo znovu provedení V-ring. Takže tady u toho stroje vidíme jednořadý provedení, ta agresivita toho zásahu v té jedné řadě je větší, rozložením do 2 řad nedochází k takovému utužení místnímu, ale samozřejmě záleží na podmínkách tak
tak jak potřebujete. Válec slouží zároveň při práci s válcem pro nastavení hloubky, a to pak ve spojení s předním podpěrným kolem. Tak moc krát děkuji za pozornost, jsem moc rád, že jste si se mnou ten univerzální stroj prošli. Je to skutečně mašina, která ty dvě věci, na které je postavená, dělá perfektně. Má vysokou světlost, jak vidíte, velké množství pracovních orgánů, přední hydraulicky ovládaný smyk, dvojici opěrných předních kol, transportní kola integrovaný. Opravdu mistrovský dílo ve své třídě. Takže mějte krásný den a zase se uvidíme později.